Měsíc září je typicky nejen zahájením školního roku, ale pevné místo v kalendáři mají i dny evropského dědictví. Je to celonárodní akce, při které poznáváme nejen naše kulturní památky, ale pořádáme i bohatý kulturní program. Stěžejný den, a to 10. září, proběhne zde v krásném prostředí parku ve Vrchlického sadech. V odpoledním programu vystoupí folklorní soubory Šumava a Šumavánek, ale i při dobrém vínku a různých pochutinách si zaspíváme s cimbálovou muzikou Brouček a shledneme vystoupení základní umělecké školy. Spokojení návštěvníci budou i s koncertem AG Fleck nebo koncertem hudby bratří Pelíšku. V doprovodném programu jsou tento den připraveny ukázky sokolnictví, šermo, ale i řemeslných a tvořivých dílen. Předcházet této celodenní akci bude ve čtvrtek 8. září pro milovníky klatovské historie komentovaná prohlídka míst spojených s židovskou historií. 9. září v podvečer na náměstí shledneme koncert Vojty Nedvěda a skupiny The Break. Jsou připraveny samozřejmě i návštěvy našich kulturních památek. Vystoupat za zvýhodněné vstupné můžete na Černou věž, navštívit muzeum, ale i pavilon skla a barokní lékárnu. Vážení diváci, spojte poznání a pohyb na čerstvém vzduchu. Těšíme se na vás.